Thank you.
Kurwa, to nie masz ty! O! Za co zbudał czerwoną? Co? Za co zbudał czerwoną? Za faulik. My paseki damy gol! Podam! On je tady jedna proti dvou a vy na sebe vůbec nemluvíte. Pojď ještě, pojď! Máte nic, my jsme měli nic, ale pojď to oni Přidáme! Tam je faul. Jo! Jo!